Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Sara Habáčová a Kateřina Pechová. Sara Habáčová a Kateřina Pechová jsou dvě mladé herečky, Jiřinko. Ano. Které ale mají takovou zvláštnost, která je charakterizuje, že vlastně obě v poslední době, nevím, jak je to aktuálně, ale určitě v nedávné minulosti, vlastně aktivně pracovali, to řeknete asi vy. Stále to trvá. Pořád? Mm-hmm. A kde to je? Je to v nemocnici pod Petřínem. A rozveď to? Je to nemocnice milosrdných sester svatého Karla Boromejského pod Petřínem. Jak lidově říkáme, Boromejky. Přesně, ano. Měl jste tady paní Angeliku. Paní Angelika, ano, to je oblíbená Boromejka. Ano. No, a tam pracujete jako pomocnice vlastně? Tam jsme jako dobrovolnice a chodíme tam třeba zhruba dvakrát týdně. Pardon, viděli jste ten fofr, jo? Jo, jo, jo. Jsme to obdivovali už za kulisí. Ono to má takový zvuk jako raketový. Ale kolik ne, to stálo? Kolik to stálo, Majlan? Ale ne, já to vytoval, protože tady mám nějaký fotografie vlastně, tak jsem si říkal, že to tady ukážu. Tady jste, že jo? No a vy jste tam šli, když začala epidemie, nebo jak jste se tam dostali? Já jsem tam šla v momentě, kdy se zavřeli divadla. A v té druhé vlně. A to tak, že předtím jsem šla na pouť do Portugalska, do Fátimy, kde jsem šla tak týden, spala jsem tam pod hvězdama. To je takový to, jak se jde pěšky, jo? Šla jsem pěšky týden z Lisabonu. Já jsem, jsi zabloudila nějak? Zabloudila jsem jednou, ano. Vy jste šla teda pěšky a pak jste se vrátila. Pak jsem se bála a utíkala jsem, protože jsem myslela, že mě sežerou prasata. To jsem se fakt bála, no. Prasata? A nebo španělský rys, ale to vlastně není úplně to téma, o kterém... Španělský AIDS? Rys. Jo, rys, já slyšel španělský AIDS. A to šly bosí. Po bosky jsem nešla. No tak já bych to nešel ani v botách. No já taky ne. Ale já vám to doporučuju teda. Jo? No ale počkejte, já bych vás měl trošku stručně uvést, protože vy jste tak mladý, že přece jenom vás úplně každý nemusí znát, ale vy jste obě herečky, vy jste to studovala na JAMU. Na JAMU v Brně. Vy jste se k tomu dostala v rámci castingu do ordinace, nebo čeho, že jo? Ne, já jsem studovala taky na JAMU, my jsme spolužačky. Jo, vy jste spolužačky. Ale já jsem teda byla o 2 roky výš než Sarah. Aha, takže vy jste obě z JAMU. A Kačka dělala muzika, ale jsem dělala činohru. Vy jste dělala muzikál, či no. A tady jste se nějak domluvili teda, že když zavřeli divadla... Vůbec ne, právě to bylo úplně jinak. My jsme se na škole, dá se říct, ani neznali, nebo jako nekamarádili jsme spolu. Jo. A nebylo to ale nic osobního. Ale většinou tam vždycky byla ta rivalita muzikál a činohra, jo? No, no, to prostě je ty to blbý muzikálisti a prostě činohra. Promiň, jo? Jako třeba ty jsi to tak vybrala. To se tak dělá. Já jsem to zažila, jo? Trošku nás ta činohra občas jako... Co dělají činohru, říkají, že by ani muzikál dělat nechtěli a muzikálisti říkají, že taky činohra by je nebavila. A taky pak dělají. No tak to herectví, ono pak jako je to trošku všechno jinak. No ale tak, když se to všechno zavřelo... Ano, tak já jsem měla trošku jiný příběh než Sarah. Já jsem si vlastně všimla prosby Červeného kříže, že potřebujou pomoc, potřebujou prostě pomocnou ruku. Tak jsem si udělala kurz pečovatelský, základní, no a potom jsem se snažila teda dostat do nějaké nemocnice nebo do pečovatelského centra. A napadlo mě obrátit se na moji kolegyni Natálku Řehořovou, protože spolupracuje s Lékaři bez hranic a ta mě odkázala na Sarah. Aha. Vy říkáte Sarah nebo na Sáru teda? Já říkám i na Sáru, i na Sarah. No ale Sarah by mě mohla říct, jestli Sára nebo Sarah? Na Sarah. Sarah, jo. Vy si říkáte Sarah, čili Saraho potom? Ano. Saraho, máš tady kafe? Přesně tak. Jo? Saraho. Saraho, no. Saraho. Ano, Saraho. Saraho, máš tady kafe? Saraho. Se mi nelíbí. No to bude Sarah, jedno asi. Sarah nebo... To je Sarah. A tam, Sarah. Není tam změna souhlásky Sarah, že? Skloňuje, tak je to... To je nesklonné jméno. To je nesklonné. To je nesklonné jméno jako hebrejštiny. Proto. No takže to je... když se skloňuje, tak je to blbý. No, já jsem právě myslel, jestli to není Sarah, že je to jedno. No, Sarahu. Sarahu.
No ne, ale tak ono se Sarah taky píše Sára, že jo? Je to tak, je to že tak. Se říká Sáře Sára a píše se Sarah. Ale vy trváte na tom H na konci. Ne, já mám toho na konci, já jsem no ne, ale někdy to má. Ne, někdo mi říká Sáro, někdo mi říká Sárulko, někdo Sáří, Sarah, Sáruško, Sádro, Sara. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. No, ale správně? Správně, yes. Sarah. Dobrý večer, Jane, dobrý večer, Sarah. Dobrý večer, Sarah. No Jan je jako normální, že jo? Janach není. Ne? Dobrý večer, Janach, tady Sarah, hele. No. Už mě to Serech taky trošku. Ne, tak já jsem se jenom tak lingvisticky ponořil, protože to jméno to nabízí a taky tady paní kolegyně, jak říkala, že poznala Sarah, já to nikdy neslyšel takhle. Ne, ne. A vždycky slyšel Sáru a tak. A ono Sára je vlastně počeštěný Sarah. Sarah je počeštěná Sára. No Sára je počeštěný Sarah. No hele, kdybyste byla Zuzka, no, tak jsme byli dávno jinde už. Ale ne, tak já mám dva křestní listy, to mám. Já jsem byla první dva dny v porodnici Sára a potom se rodiče rozhodli mi tam dát H, nakonec dát pryč čárku a dali mi Sarah. A kvůli čemu? A díky strejdovi Dušanovi. Dušan. Kvůli strejdovi Dušanovi? Dušan, no. A ten... Já to může. No, já bych řekl Dusan. Díky strejdovi Dušanovi. A strejda Dušan řekl, že byste měla být Sarah? Že Sarah je... Jako správně. Ano. Ne, promiňte, my vám nechceme zesměšňovat nějaké jméno, ale když jste, tak se objevilo to Sarah. A vy promiňte, že jsme vám jo, a já přerušili. Jsem teda Sarah, vy jste se objevila... Sarah zavolala, Sáře. A zeptala jsem se jí právě, jestli teda, protože už pracovala v té nemocnici, jestli by tam nebylo náhodou ještě jedno místo pro dobrovolníka. A bylo. A bylo. Ale vy jste tam jako, a vy jste si udělala pečovatelský kurz, to znamená takovou základní péči jako s pacientem, jo. Ošetření jo. Nebo tak, základní, a vy, Sáro? Ta taky, že? Já prosím pěkně, já jsem byla na té duchovní pouti. No vy to říkáte, máte takový povýšený výraz. Totiž... Já myslím, ne. Že jste nedošla dostatečného pokání, protože jste taková, vrátila jste se pyšná. No, ne, to jsem došla, ona mi taky řekne. Jste by řekla, já jsem se vrátila s Fatimi, chlapče. Ano. Potřebuješ ode mě něco? Ano. Ne, já jsem se vrátila s Fatimi z pokorné cesty. To je taková ta česká verze pokory. Já jsem velmi pokorná, ale ne na tebe, ty idiot. Ale já jsem tam tu bázeň trošku pocítila. Bázeň. Ale, bázeň. No ale teď ale... už jste z toho venku, jak je ne, ale, ne. Já jsem totiž, myslím, pardon, my jsme se tady bavili, ale já jsem se tady zahleděla na kolegy, kamarády, kteří sedí tady v první řadě. Ano. Právě tady jsou s náma sestry a pečovatele a taky pan doktor chirurg a já jsem právě... Dajme vás. Ty sedí tady na kraji, jich tady šest, ano, ano, od bílé přes modrou až po černou pruhovanou. A tady těmhle lidem patří ten dík a potlesk. Ne, to bez pochyby. Taky se ho dočkají za chvilku. Já jim ho, ano, děkuju. To jim dáme se zvláštním věnováním, jestli chcete, můžeme přímo teď. Děkujeme vám. No, ale trošku jsme odešli od toho, vy jste na otázku, jestli jste si dělala pečovatelský kurz, jste mě povýšeně řekla, že jste se vrátila z nějaký pouti náboženský a teďko bychom se mohli dostat odpovědi. A vy máte takový kurz? Nebo vy tam... Mám, udělala taky. Jsem si jeden den. Jeden den. Ano. A to musíte být celý oblečen. Je to tak. To je, vlastně to přesně, je... ještě máme ty štíty, jo, teda takhle. To tady není no. Na té ruce, no. Ale a rukavice s takový speciální ještě pláště. No ale tak to vám patří samozřejmě veškerá naše úcta, protože je to takový přístup, který je něčím příkladný. Zbytek nadává, že už mají všichni všeho dost. A já jsem to taky obdivoval a dokonce jako mladý herečky, tak ono by se dalo něco vysílat distančně, to můžete taky, že jo? Nebo recitovat na Facebooku se dá. Ale... Mám jo. Taky za sebou. Jo, taky, já jsem recitovala, ano. Já četla taky, no. Pohádky. Já, no to jsme všichni trošku ještě, dělali. Ano, ano, v první vlně. Ale zdá se mi to nejen obdivuhodný, co děláte, ale i krásný. Děkujem. Děkujem. A samozřejmě ono to asi není legrace, když tam takhle člověk přijde, tak ona to není jaksi nějaká drobnost, kde by byli nemocní, který jsou jenom lehce nemocní, že jo? My děláme na covidovým
oddělení na interně A. Hmm. A hodně z těch pacientů, nebo děláme, pomáháme. A hodně z nich už jsou právě jako ležáci, nebo lidé, co leží. Jenom leží. Hmm. Hmm. A pak třeba odejdou. Ano. No tak ono, samozřejmě řada lidí by ani možná to nebyla schopná dělat, protože to je velký nápor i, abych řekl, emoční, že jo? Hmm. A to i pro vás muselo být těžký, ne? Speciálně začátek teda. Já jsem jenom chtěla říct, že přesně pro mě byl třeba úplně ten první den v nemocnici takový, že jsem přišla domů, sedla jsem si a přemýšlela jsem, jestli to zvládnu jít tam znova. Znova. Že musím upřímně říct, že ta druhá návštěva nemocnice, hodně jsem se jako přemáhala. Ale abyste tam šla. No, to chápu. Nebylo to jako automaticky. No, to si umím představit. A já jsem v tomhle ještě strašnej srab. Já jsem takovej ten typ, jak u zvířat, když ten pes mají k veterináři, jak ho táhnou za ty nohy, za ten obojek a on má všechny, to jsem já. A jsem strašně submisivní u doktorů. Mě, když mi doktor řekl, vyskočte z okna, já skočím. Já jsem takovej, ano, já dobře, to, co mám dělat. Ale já v tom prostředí vlastně se strašně bojím. Je taky z úcty třeba. Víš? No, ale bojím se. Tak jako, to, že ti řeknu a ty, já jsem to já taky. První, jak se bavíme o prvním dnu, tak první i noci potom, tak já jsem jenom měla takový pocit, že všude, když jsem si šla lehnout, tak doma byl covid, takže jsem ho měla pod peřinou. Měla jsem ho prostě v hlavě a tak jsem se utírala furt ty ruce, furt jsem se dezinkovala. Tak s tím jsem jako měla první den takovouhle zkušenost. Takovou zkušenost. Jo. A potom, no a pak jako velká úcta nebo zážitek v první řadě nás strašně krásně obě dvě, myslím si, právě přijali. To sestry, prostředí jako. Ty prostředí a byť vůbec jako jsme o tom já nic jako nevěděla, tak nás jako hodili do vody, ale plav, ale všechno nám v klidu vysvětlujete, děkuju. Neustále. A fakt jako věci, ať se týče prostě, že jo, hygieny a práce s pacienty, co ještě, krmíme a rozdáváme jídlo, ale máme výhodu v tom, že jak jsme ti dobrovolníci, tak nemusíme pořád jako od rána do večera splnit všechny povinnosti, ale můžeme třeba na 20 minut zůstat nebo na nějakou dobu, jako pacient potřebuje se u někoho zdržet, popovídat si s ním. A na vás je i to, kdy tam přijdete? Jo, my si většinou domlouváme dopředu ty směny. Jste směny nebo zatím pacient? Ano, my si domlouváme s vrchní sestrou. Kdy přijdete? Třeba dvakrát za týden. Ale já si taky myslím, že to pro vás nebude marný, protože herec žije z emocionální paměti. A pokud nic nezažijete, tak žádná emocionální paměť nemůže sloužit. A tohle je strašně důležitý. Je to tak. Cit někomu. Od druhého brát si, pamatovat si, si myslím i pro herce je strašně důležitý. Ať je to jakkoliv, tak se mě dost silně dotýká teď jako téma smrti a dost intenzivně to řeším, protože jednak jsem měla i smrt byla prostě u nás v rodině, ne teda kvůli covidu, byla to babička a umřel pes po 15 letech, ale hlavně se mi stalo, že jsem byla přítomna smrti pacienta dost intenzivně a nevěděla jsem, že už to nastává. Aha. A nebo že to je ten okamžik. Já nevím, jestli takhle, můžu o tom takhle mluvit? Pacientu, ale si můžu. Děkuji. Kejbou, že jo. Honzík říká, že jo. Prostě jsem přišla za jednou paní a že si teda spolu jako pokecáme, hráli jsme takovou hru, že jsme si dávali hlavu nahoru, dolů, nahoru, ona říkala, dej mi to vejš, dej mi to níž. Já říkám, jasně, teď jsme to tam tak dávali. A potom měla ruku na zvonku a najednou, když byla spokojená s tou hlavou, tak jí upadla ta ruka z toho zvonku, měla nějakou těžkou ruku, tak já jsem ji držela za ruku, ale tak jsem instinktivně lehce tu ruku povolila. A dívala jsem se jí do očí a ona najednou tím pohledem úplně uhnula a dívala se jako do zdi za mě, potom z okna ven a skončila pohledem na mě. A já ještě jsem se jí ptala, paní, co tam vidíte? A sledovala se mi a v momentě, kdy se dívala na mě, tak jsem tak jako odstoupila a ona odvrátila hlavu
A já jsem mi začala masírovat nohu, protože jsem myslela, že je zima, a pak se mi přikryla. A v tu chvíli, když jsem myslela, že když odvrátila hlavu, že chce dál odpočívat, tak jsem potom ji nechala teda spát a vyšla jsem ven z toho pokoje. A přišla za mnou sestra, která mi řekla, pojď tady tuhle paní převezeme na jipku, pomůžeme jí s věcmi. A my jsme do té pokoje znovu vešli a ta paní už vlastně nežila. A pro mě byla jako silný okamžik, kdy jsem se prostě setkala jakoby intenzivně s tím odchodem toho člověka. Já jsem jakoby v momentě, kdy ať je to jakoliv, prostě nemám rodinu, děti, nic, jsem zodpovědná sama za sebe a td. A teď je mi 30, tak uvažuji prostě nad smyslem života. No. A protože, jak se vždycky modlí, nyní i v hodinu smrti naší, tak prostě tu poslední chvíli toho života jsme vždycky stejně na tom světě jako sami, jenom my a zodpovídáme se tomu, co, co my jsme jako udělali a... A jsme tam prostě jenom sami, jenom sami za sebe v tu poslední chvíli. No ale tak vidíte, vy vlastně, když tohle popisujete, tak je to pořád jinde než problém jaksi koronaviru, ale je to problém toho života. A je to, a já si totiž myslím, že smysl života není o tom být šťastný, ale žít ho jako, smysl je o tom žít ho jako nějak naplněně, smysluplně. A člověk proč dělá dobré skutky, je proto jenom, protože proto dobro samo, že není nic víc, není nic mín. Prostě člověk dělá dobré skutky, protože je to dobré. Tečka. No, tak to jste řekla hezky. A to je hezky. Všechna čest, dámy, a moje hluboká úcta. Děkuji. Sara Haláčová, Kateřina Pechová.